Za okny zuří apokalypsa a navíc počasí, že by psa nevyhnal? Exkurze do lihovaru vám rozhodně zlepší náladu. Prázdné parkoviště, volná místa k sezení u baru, alkohol dle libosti zadarmo a možnost nakouknout do výroby, co víc by si člověk mohl přát. Pravda, občas musíte trochu uklidnit další hosty, ale to je jen malá skvrnka na jinak dokonalém zážitku. Zdravím, já jsem Fotřík Mirek a tohle je pátý díl ze série, kdy jsem se pokusil přežít 100 dní ve hře Project Zomboid. Dvacátý první den jsem vstal dost brzo a proto jsem začal den prohlídkou mapy kvůli dalšímu postupu. Pak jsem se vrhnul na kuchyň, kde jsem omrknul zásoby, posnídal a pak doprohledal zbytek domu. Při prohlídce jsem zjistil, že venku je pěkná mlha. Jelikož jsem ale velice opatrný hráč a párkrát jsem již v předchozích hrách v mlze umřel, tak jsem neudělal samozřejmě nic jiného, než že jsem se vydal ven pokračovat v průzkumu. V zápětí jsem venku nečekaně potkal další chytré hlavy, které měly podobný nápad jako já a musel jsem se opět uchýlit k nohám na ramenou a úkrytu v jednom z domů v sousedství. Útočiště jsem našel hned v prvním domě, kde byla jen rozhádaná dvojice partnerů. Vysvětlil jsem jim, že komunikace je základ vztahu a pak vyraboval zbytek domu. Další dům byl uvnitř prázdný, akorát u zadního vchodu jsem našel majitele, který si zabouchl klíče. Jo, hold, co není v hlavě, musí být v nohách, teda spíš v paži. Po zdravici s majitelem a sousedy jsem vyhodil realiťáka, co se zatím nakýbloval do domu a šel omrknout pickup, co stál za domem. Ten byl sice zamčený, ale velice se mi zalíbil jeho stav a proto jsem zkusil štěstí, vypáčil dveře z polujezdce a mrknul, jestli nejsou klíče v přihrádce. Bohužel ani tam nebyly a proto jsem se rozhodl, že se mrknu po okolí, jestli nejsou někde na zemi. Ani tady mi ale štěstí nepřálo. Napadlo mne tedy, že by majitel auta mohl být někde poblíž a tak jsem šel pročistit řady sousedů v okolí. Po menším řezničení ve stylu Geralta z Rivy jsem klíče stejnak nenašel a už se začínalo smrákat, tak jsem se rozhodl si trochu odpočinout a nakouknout do domu naproti přes ulici. Krom dvou chodců venku byl dům prázdný, takže jsem pozbíral zásoby a doprohlídnul zbytek domu, kde jsem našel jednoho zapomenutého chodce v patře. Pak jsem udělal poznámku v mapě a vyrazil zpět na základnu. Po cestě domů jsem hodil řeč s pár sousedy, ale nic moc nového, krom toho, že mám na zahradě nějaké skvotery, jsem se nedozvěděl. Poděkoval jsem a zašel na zahradu vyřešit nezvanou návštěvu. Pak už jsem jen zašel domů vyházet zásoby, občerstvil se a vyrazil na kutě. Dvacáté ráno jsem se po ranní rutině v podobě snídaně vrhnul na menší organizaci věcí. V garáži u domu jsem vyházel věci z batohu, v garáži vedle domu pozdravil pošťáka, pak přeházel věci do vozíku a v bezpečí domova začal řešit problém s vodou, která toho dne přestala oficiálně téct. Řešení jsem zatím našel v podobě sudu s vodou, který jsem se rozhodl postavit u domu. Na to jsem ale potřeboval zvýšit svoji úroveň v tesařství a taky nějaké zásoby. Proto jsem vyprázdnil batoh a vydal se rozebrat sousedovic plot. Pár místních sice bylo proti, ale argumentačně jsem měl navrh, takže chvilku předpolednem jsem se vrhnul do práce. Po pár hodinách jsem zašel do domu se občerstvit. Sousedovi zásoby nebyly nic moc, nejspíše kvůli mé poslední prohlídce u něho, tak jsem jen umravnil náhodného návštěvníka a vrátil se zpět do práce na plotě. Po dalších několika hodinách jsem měl dost materiálu a navíc jsem se i zlepšil v tesařství, takže nastal čas zásoby převést na základnu. Zamířil jsem tedy domů, kde jsem odpravil dva průzkumníky a pak se zašel konečně po těžké dřině najíst a napít. Následně jsem zas trochu přeorganizoval věci v autě, abych měl dost místa, ale než jsem to dokončil, tak už byla zas noc a mě nezbylo nic jiného, než se vrhnout do říše snů. Dvacátý třetí den jsem se probudil ještě za tmy, tak jsem se rozhodl, že si do rozednění trochu počtu. Věnoval jsem tedy pár hodin studiu elektřiny, nasnídal se a pak se vrátil zpět k řešení problému s vodou.
Prkna na sudce již měl připravená u sousedů, takže jsem potřeboval další věc, a to pytle na odpadky. Prohledal jsem garáž, jestli nějaké nenajdu, ale jediný kus jsem našel samozřejmě v odpadkovém koši. U souseda jsem nenašel ani jeden, a tak jsem se vydal vstříc neznámému komplexu, který mě lákal na mapě již dříve. Hned za velkým dřevěným plotem, který znemožňoval výhled na komplex, jsem zjistil, že celý areál je obehnaný ještě dalším, tentokrát pletivovým plotem. I ten jsem přelezl, ale už mi tak nějak začalo docházet, že se nejedná o školu, jak jsem si dříve myslel, ale spíše nějaký sportovní stadion. Před budovou jsem poškádlil dva místní a pak se vrhnul na průzkum vnitřku budovy. Uvnitř bylo naštěstí prázdno, takže jsem se věnoval hlavně sběru zásob a hledání plastových pytlů, kterých jsem i několik našel. Povětšinou jsem našel hlavně jídlo a jsem tam lepící pásku nebo baterku. Proto jsem se rozhodl, že bych mohl také natrénovat další dovednosti, hlavně elektřinu, abych pak mohl startovat auta i bez klíčů. K tomu výborně posloužilo rozebírání elektrického vybavení, které bylo okolo. Stejně už ho asi nikdo nebude používat, takže to nebude nikomu vadit. Během následného průzkumu jsem také zjistil, že areál není sportovní stadion, ale závodní dráha pro koně. Po nějaké době mě to již uvnitř přestalo bavit, a tak jsem se rozhodl mrknout na parkoviště, jestli nenajdu nějakou další pořádnou káru. Místní se ale začali nějak scházet k mojí pozici, navíc se již začalo smrákat, takže jsem nakonec zamířil opět zpátky domů. Před návratem jsem se ale ještě zastavil u sousedů a pobral pár prken, abych mohl konečně postavit sud na vodu. Doma jsem pak hodil rychlou večeři a venku postavil sud hned pod oknem s dřezem, abych z okna viděl, jestli mám vodu. Na to jsem zabarikádoval dveře vedoucí z garáže do domu. Opět přežili s jistou smrt díky pořádnému oblečení. Díky mami. A nakonec aspoň ve hře šel výjimečně brzo spát. Čtvrtý den mne ráno zbudil déšť, takže jsem se hned zaběhl podívat, jak zafungoval sud na vodu. Zápětí jsem však zjistil, že sice mám dost vody, ale ta je špinavá a budu ji muset převařit. A k tomu budu muset někde najít stará kamna, která pak dám do kuchyně. Dal jsem si tedy snídani, přeházel další věci z auta do domu kvůli místu a pokusil se aspoň trochu opravit svoji pálku. Když se mi do domu ale začal dobývat nějaký jehovista, tak jsem ho poslal pryč. Poté jsem začal přemýšlet, kde bude nejlepší začít hledat kamna, kdy mne napadlo, že bych nějaké mohl najít na konci sousedství, možná v nějakém zahradním domku nebo starší průmyslové budově. Nechtěl jsem ale vyrážet na výpravu už takhle pozdě odpoledne, takže jsem místo toho zajel k sousedovi pro prkna, které jsem tam nechal ležet. A pak z nich zas postavil kus plotu okolo základny. No a po stavbě plotu jsem pak vzhledem k pozdní hodině zamířil rovnou do postele. Den číslo 25 a hned ráno jsem vyrazil na výpravu za kamny. Během cesty jsem se rozhodl, že auto nechám zaparkované u posledního domu v sousedství, abych při případném útěku věděl, kde ho najdu a mohl snadněji zmizet chodcům. Hned po vystoupení si mne všimlo pár jedinců, tak jsem se rozhodl je odpravit v altánku. Bohužel jich ale začalo chodit čím dál víc, a tak jsem utekl a vrátil se zpět k průzkumu. Na blízkém parkovišti jsem se postaral o pár otravů, prohledal místní auta a pak konečně po dlouhé době vlezl do jiné budovy než rodinného domu. Jednalo se o větší restauraci s barem. V rohu místnosti jsem rozebral jukebox a pak usadil tři nedočkavé strávníky. Poté jsem si zase musel opravit pálku a vrhnul se na zbytek podniku.
V místnosti pro ostrahu jsem odpálkoval posledního obránce domu, ale zvenku se začaly hrnout další štamgasti, takže jsem to zabalil a nechal restauraci být. Při hledání cesty ven jsem si všiml velkého vozíku před budovou, který se mi v Turánu zalíbil a rozhodl jsem se, že ho musím mít. Abych se k němu dostal, rozhodl jsem se budovu obejít zvenku. Během toho jsem podle vybavení usoudil, že areál je nejspíše lihovar. Před budovou bylo docela rušno a nechtěl jsem na sebe moc poutat pozornost, ale vozíku jsem neodolal a postupně se k němu potají propracoval. Hned jsem zjistil, že má dvojnásobnou kapacitu a že bude možná problém s rychlostí, až ho budu táhnout, a proto bude potřeba nové vozidlo. Kvůli menšímu hluku jsem se rozhodl to vzít skrze budovu. Sice jsem tam našel pár původních zaměstnanců, ale ty nebyly větší problém a přes sklad v další místnosti jsem se dostal ven z budovy. Na rampě si mě ale opět všimlo pár místních, které jsem poslal do věčných lovišť, a pak se podíval na porkoviště u další budovy. Vzhledem k množství chodců jsem ale usoudil, že bych je nemusel všechny zvládnout, a tak jsem se začal vracet zpět k autu. U auta jsem pak zabil dva chodce a protože jsem byl už dost utahaný, tak jsem zalezl do domu a šel spát.